Dneska si zahrajeme 2 hororové hry, po kterých asi nezaspíš. Tak jdeme na to. OK, máme tady první hru jménem Everything Goes Here, neboli všechno jde tady, nebo všechno začíná jak tady, nějak takhle se to jmenuje, jo. A vypadá to zatím zajímavě. Klikneme na kazetku. Jo, jakože vložit kazetu jsem dal teďka. OK. Dobrý, já ještě musím zjistit, jak ta hra vůbec funguje. Play, mám kliknout? Už to hraje, dobře. Už to hraje. To celkem scary, to je ten typ hororovky, kámo, to nemám rád. Ještě ty zvuky, fuj, kámo, to mi ani neříkej, kámo, fuj, to je hrozné, lidi, to je strašné. Jaký papírek? Tohle je konec Dinára, nebo Dinára. Ne, co se stalo, kámo, no. Ne. Ahoj, tomu člověku, který to vidí. Udělal si závažnou chybu. Tohle bys neměl vidět. Ale rozhodnutí byly provedeny. Tvoje šance utéct jsou mizivé. Musíš dokončit svoji cestu. A nejdůležitější je přežít do konce. Nic si neberu, nic, prosím, přežiju? Ne, já jsem umřel, že jo, tak pravá. Tak levá. Nic, já nevím. Tak ani se kliknu, já nevím, co mám dělat. Nech mě, já se bojím. Je takhle, chápu. Dobrý, hotovo? Mám to? Já nevím, já jsem vlastně klikal jakože doleva, doprava, tak jako na random celkem. Také 3 tečky. Máš za sebou první zkoušku. Tohle není konec. Zatím. Zvládl jsem to, tohle ještě není konec, zatím. Tohle doslova řekl, bojím se, asi? Jo. Fuj, já tam trošku hlasitěji, protože to co to je za hru, to je sakra dobře udělaná hra zase. Tam někdo je? Je tam někdo, ne? Fuj, jako moc se mi tam nechtělo jít. Já nehrál takové miniry, protože to je strašně scary. Fuj, kamo, teď jsme někde v nějaké pracovně, nebo to vypadá nějaké záchody možná, já nevím. Ne, fuj, já nehrál taky otevřené místnosti večer, kámo, to je nechutné prostě. Tak tohle je ještě horší, kámo. Já můžu se nějak vrátit třeba? Mně se tu doma nechce jít. OK. Nevím, co teďka mám dělat. Dobře, zaslo se to. Nějaký incident, vražda, sebevražda? Pokud jsem to pochopil dobře, fuj, to dýchání musím snížit, omlouvám se. No pokud jsem to pochopil dobře, tak bylo nahrané, že někdo zapal dům, kde byli lidi, nějaká dcera a tak dále. Já nevím vůbec, co se teďka děje, proč polívám tohle. To mi neříkají, že prostě já jsem ten člověk, který teďka to prostě všechno zapaluje. Zavolat? No a co teď? Jako zavolat. Oh shit! Wow! Ty pytle, fuj. Wow. To kámo, to nemůžu takhle na mě. Dá se všechno, dobrý, tak asi jdem na další hru. Další hru, kterou tady mám, tak se jmenuje Děsivá webová stránka. A to má celkem scary vibe, tady ten pokojíček, fuj, OK, to je takové děsivé. Takový pokoj bych jakoby nechtěl mít, jakoby neříkám nic, funguje tady něco? Ne, asi nefunguje, skříň, neschováme se nikam. Dobře, takže Roblox 666 otestuje tvůj strach. OK, tak jdeme do stránky. Vítej na tady téhle stránce. Zeptáme se tě na pár otázek, aby jsme více zjistili o tobě, předtím než se vrhneme na hru. První otázka, jsi sám, jako jestli v tady téhle hře, tak jo, ale jestli jako IRL, tak asi ne, takže jestli jsem teďka sám, tak asi v té hře, tak dáme jo. Druhá otázka, z toho zařízení, ze kterého hraješ Roblox, má webkameru? Jakoby má, ano. Třetí otázka, věříš to, že tě vidíme? Je to tak? Ne, protože mám webku otočenou. Čtvrtá otázka, spíš s noční lampičkou? Ne, nikdy. WTF, bych asi jako neusl, ale. Pátá otázka, je ti prostě příjemné, když slyšíš o děsivou hudbu? Jakoby ne. Ptá se mi to, jestli teďka nahrávám živě, asi? A já nevím. Podívej se pro něco okolo tvého pokoje. Co? No to se tam jako podívat. Víme, kde jsi. Já mám trošku strach. Tady je kladivo. OK, jdeme dál. Máme to sleduje. Kam to jsem já? Let's go, mě mají na kameře. Woo. OK, sledujete mě. To je super. Jo, teď mám vzít kladivo a
Oh shit, proč to tak nahlas vždycky? Ne, proč to tak strašně nahlas? Nikdy nemůžeš utéct od nás, OK. Nic tu není za mnou. Já to vím, vidíš, nic tady není. Zmlátím! OK, nic tam ale nebylo, dobrý, konec. Dobrý, všechno, hotovo? OK, dobrý, to je asi všecko, OK, jdeme dál, fuj. No a lidi, ta poslední hrodovka, jak můžete vidět, tak byla strašně nudná a já jsem se rozhodl, že vám ji tady ani nedám a ukážu vám jenom ten jumpscare, jak vypadala, ať si dokážete představit, jak hrozná hra to byla. Byla to sakra nudná hra, zbytečná hra a ztratil jsem zbytečný čas u toho, takže nehrajte tady tu hru, ale podívejte se, jak vypadá ten jumpscare aspoň. To je jedno, já prostě jdu. Jo, to jsem mohl čekat. Jo, a je to hodně lame hororovka. No hele hoši, tady to končím, protože tahle hra byla strašná a pokud se vám líbilo tady to video, tak dejte like, odběr, sdílení, jo, protože odběr budu za to velice rád. Ať máme aspoň 1000 odběratelů, to musíme dát za chviličku. Nezapomeňte se připojit na můj Discord server. Tak to je vše, tak čau čau.